Mazinského diamant je jedním z nejcennějších předmětů na světě. Ten nám vydělá Majland. Volej ochranku! Sraz na obvyklém místě. To zvíře mělo ten diamant. Chci toho klokana! Příběh klokanice Joey. Zkouším si vzpomenout na vůni mámy. Cítím jenom vlhkou srst. Ale to jsem možná jenom já. Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Bořek stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Péďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Rolandova želva. 2, 3, 4, doprava, 6, 7, 8, natáhnou. Teď, Maxi, naložíme poslední várku štěrku. Dobře, kam s tím? Tamhle, Maxi, prosím. Teď ty, Rolande. Jdeme na to, ptáčku, pěkně valcovat a rovnat. Doleva, 2, 3, 4, doprava, 7, 8, natáhnout. Zastav, Rolande, zastav. Co pak je, Julčo? Podívej, tady je nějaký kámen a má hlavu. A hýbe se. Oh, koukni se, Bořku. To je želva. Jak jsi se sem dostala? To je dobře, že jsi si ji všimla, Julčo. Mohla přijít k moc ošklivému úrazu. Ano. Želvičko, omlouvám se, jestli jsem tě polekal. A jsi tak trochu jako já, viď? Pomalá, ale nakonec se všude dostaneš. Co s tou želvičkou uděláme, Bořku? Já nevím, Julčo, ale když tu stavíme autobusovou zastávku, tak tu zůstat nemůže. A co jí třeba zavést na dvorek? Může tam jet Max a přiveze ten přístřešek a ty mi pošleš Lůďu. Dobrý nápad, Týno. Můžu vzít Žanetku? Žanetku? Želvičku Žanetku, tak se jmenuje. Ha, jasně, že můžeš, Rolande. Bohem. Jsme tu, Žanetko. Tady budeš v bezpečí, než ti postavím výběh. Připraven, Lůďo? Já vezmu ten přístřešek a ty značku autobusové zastávky. No, snad. Tak, a teď najdeme majitele té želvy. Nemůžeme si je nechat. Ne, nemůžeme, Julčo. Želvy jsou ohrožený druh. Žanetka musí být pro někoho moc drahocená. Její majitel ji bude všude hledat. Máš pravdu, Béďo. Chci, abyste se vy dva vydali zjistit, jestli někdo nepostrádá želvu. Spolehni se, Bořku. Dokážem ho najít? Jasně, dokážem. A já rychle udělám ten výběh, aby nám Žanetka nikam neutekla. Žanetka běhat neumí, je to pomalá cestovatelka, stejně jako já. Jdeme na to, Lůďo. Žovko, Žovko, kde pak jsi? Ztratila jste něco, paní Trnková? Ano, Julčo, ztratila jsem svoji želvičku. A jak vypadá? No, je kulatá, má 4 nohy a taky hlavu. My jsme tu vaši želvu našli. Oh, díky bohu.
Je v pořádku? Ano, jen se pojďte podívat. Ahoj, Béďo. Víš, komu Žanetka patří? Ne, ptal jsem se každého, koho jsem potkal, ale nikdo želvu nestratil. A jejda. Aha, budu na Žanetku raději dohlížet. Nechci, aby zase někam utekla. Oh, to je ale horko. No tak, Rolande, nezavírej ty oči. Pozor! Zdravím, pane Okurko. Vezete moc pěkné hlávky salátu. Sklízel jsem je dneska ráno. Právě je vezeme na trh. Dávej pozor, ptáčku! Ty ale krásně voní. Můžu si vzít jeden pro želvu, co jsme dnes našli? A komu ta želva patří? Nevíme, ale snažíme se to zjistit. Tak si jeden salát vezměte. Díky, pane Okurko. Když uslyším o někom, kdo ztratil želvu, dám vám vědět. Sbohem, Božku. Sbohem. Žanetko, kde pak jsi? Žanetka je pryč, Rolíku. Pryč? Kde? A jsme tu, paní Trnková. Vaše želvička je... Kde pak je moje Žovka? Kde pak je moje Žanetka? Jmenuje se Žovka, Rolande. Žovko. Žanetko, tedy Žovko. Musím stát úplně nehnutě, abych Žanetku nepřeválcoval. Vlastně Žovku. Vidíš ji někde, ptáčku? Žovko! Božku, co se tu děje? O, Týno, my jsme tu želvu ztratili. Cože? Dívali jsme se všude. No, když není na dvorku, musí být venku na silnici. Oh, pro páníčka, na silnici. Nebojte se, paní Trnková, určitě se objeví. Nestratili jste něco? Žovko! Žovko! Našel jsem ji, jak tvrdě spala na dně vleku. Řekl bych, že se přejedla čerstvým salátem. Tenhle nový výběh zajistí, aby Žanetka, Žovka, neutekla na silnici. Myslel jsem, že vypadá jako Žanetka, ale teď si myslím, že je to spíš Žovka. Můžeš za ní zajet, kdykoliv se ti zachce, Rolande. Jsem moc ráda, že ji mám zase zpátky. Víte, mám Žovku od doby, kdy jsem byla malá holčička. Opravdu? To jsem nevěděl, že želvy žijí tak dlouho. Chci říci, chtěl jsem říct. Mohou se dožít až 50 nebo 60 let, víte? Budeš mi chybět, Žovko. Můžeš ji navštívit, kdykoliv se ti bude chtít, Rolande. Opravdu? Opravdu. Prýma. To byl ale těžký den. Postavili jsme krásnou autobusovou zastávku, že jo, Luďo? No, ano, snad. Našel jsem želvu. A já našla její majitelku. Ta malá mi bude chybět. Ale jsem rád, že je doma u paní Trnkové. Tam patří.
Žádný strach, ptáčku. Ty jsi pořád můj nejlepší kamarád. Dobrou noc. Na pořadu spolupracovali David Prachař, Marcela Kyselová, Tomáš Racek, Petr Gelnar, Eva Hrušková, Libor Terš, Otmar Francouzský, Marek Valenta, Barbora Ševková, Luděk Polivka a Iva Valentová. Vyrobilo Centrum tvorby pro děti a mládež Česká televize 2003.